Vidíme další jednotky, které se pomalu vydávají směrem před hlavní tribunu. Viděli jsme, že čelo už pomalu dorazilo před hlavní tribunou, kde sedí čestní hosté. A tady vidíme zástupce dalších složek integrovaného záchranného systému, konkrétně tady vidíme jednotky policie. Služby pořádkové policie, policejního prezidia, jaké jednotky jsme viděli teď? Dobrý den. V čele je šel velitel čestné jednotky s praporečníky s praporem policejního prezidia a na dalším tvaru byly prapory všech organizačních článků policejního prezidia útvaru s celou republikovou působností a krajských ředitelství. V jejich sledu dále potom šli policisté základní odborné přípravy. V tom prvním tvaru šli policisté zastupující službu pořádkové policie, která je pro vaši informaci největší službou v policii, čítá 18,5 tisíce policistů. Za nimi šli policisté základní odborné přípravy v typicky dopravních uniformách. Jsou to dopraváci, kteří zastupují početnou část policie v počtu 3,5 tisíce policistů. Za nimi šel potom celek, nebo jde potom celek, který je napříč speciálními složkami v rámci policie. V první řadě jdou příslušníci prvosledových hlídek, posléze pořádkových jednotek, posléze zásahových jednotek a nakonec zahraniční kontingenty, třeba konkrétně z mise Irák, jak máte možnost vidět. Po těchto jednotkách potom jdou služební kinologové se služebními psy, zastupují vlastně dvě nejčetnější plemena, a to je německý ovčák a belgický ovčák Malinois, které si unikátně vychováváme ve své chovatelské stanici v Prackovicích nad Labem. No a ten pochodový celek policie České republiky uzavírají jezdci na koních. Jedná se v tomto případě o 6 českých teplokrevníků, které nakupujeme v zemských řepčínech Kladruby a Písek. Tady vidíme zástupce čestných jednotek zemí, které se rozhodli vyslat své armády nebo jejich zástupce, jejich příslušníky na tuto slavnostní přehlídku. Viděli jsme Francouze, vidíme britskou jednotku. Za ní snadno rozpoznatelní Italové a nakonec Američani. Za 4. brigádou rychlého nasazení a 7. mechanizovaná brigáda v pouštních uniformách. U našich vojáků můžete vidět nové ruční zbraně, konkrétně se jedná o útočnou pušku CZ-85 Bren 2, který je, tak teď je to přímo v pohledu. Určitě si všichni pamatují staré samopaly 58, ty už jsou kompletně vyměněny u pozemních sil a v podstatě v armádě České republiky. Já jsem mluvil o 4. brigádě mechanizované, 4. brigádě rychlého nasazení. 7. mechanizovaná je vlastně tou druhou bojovou jednotkou. I ona plní podobné funkce například v zahraničních misích. Ano, je to tak. V podstatě mezi tyto dvě brigády je rozděleno spektrum schopností těchto sil. 4. brigáda tvoří to lehké spektrum a 7. mechanizovaná brigáda těžké, včetně bojových vozidel, pásových, tanků. A 4. brigáda spojuje vozidly Pandu, to jsou kolová, a potom vozidly Kaimana a Iveco.